Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u dalšího úvodu do další neděle. Tentokrát do neděle, kdy slavíme slavnost Nejsvětější Trojice. To není slavnost, kdy si připomínáme nějakou informaci o Bohu. Je to spíš den, kdy se snažíme s větší razancí, s větší otevřeností, s větší odvahou nahlédnout a hlavně tedy pocítit Boží styl, jakým stylem Bůh je. Právě proto jsem si vzal na pomoc také moji oblíbenou ikonu Nejsvětější Trojice od Rubleva. Z toho je krásně patrné veliká jednota, ale zároveň, že ve vnitřním životě Boha je věčný vztah, věčné dávání, věčné přijímání, věčná důvěra, věčné naslouchání, věčné odevzdávání se jeden druhému. My nevěříme v nějakého samotáře, který je někde vysoko nad námi, ale věříme ve vnitřní pulzující život, který se rozlévá ve stvoření a do kterého jsme jako křesťané také nějak pozváni. A zajímavým způsobem nám toto koresponduje s událostí, která se stala minulý týden, nebo spíš se začala odehrávat. Čas od času se totiž v Římě sejdou biskupové, aby se o něčem důležitém radili na takzvaném biskupském synodu. Tentokrát se mají radit o synodalitě, tedy o způsobu církve, žití církve a jití církve. Ale právě kvůli tématu, aby to šlo více do hloubky a kvůli tématu, které se má otevřít, tak papež František spolu s lidmi, se kterými to připravuje, rozhodli, že se to nebude dít až tam někde v Římě, ale že to začne jako maličké pramínky v každé diecézi. A tak v tomto roce v říjnu se začne v každé diecézi právě synodální proces, kdy, co to vlastně znamená, synodalita. Podíváme se ještě později do větší hloubky, ale pro teď myslím, že stačí, že je to společná cesta, kdy církev se nějak snaží dál jít a naslouchat Duchu Svatému a naslouchat si navzájem, naslouchat tomu, jak Duch Svatý promlouvá i skrze ty ostatní, se kterými jdu. A snažím se být otevřený a rozlišovat tomu, kam má vlastně církev v dnešním světě jít. Takže jdeme společně, jsme vnímaví jeden druhému, nejdeme právě jako samotáři, ve stylu naslouchání tomu druhému, prosím přitom o Ducha Svatého, aby promlouval v mém srdci, abych já to dokázal říkat do toho společného celku. Zároveň naslouchám druhým a jsem přitom nějak pozorný, abych věděl, kudy jít dál a aby to naše společenství církve pomaličku rozpoznávalo. A toto je právě třeba, nebo jsme zváni k tomu, abychom to dělali na všech úrovních. Aby se tímto životním stylem nějak povzbudili naše farnosti, abychom šli spolu, naše společenství, aby se toto nějak zakusilo v našich diecézích, potom v kontinentech, na kontinentech, na kterých žijeme, a potom v té poslední fázi, na té univerzální rovině, až se sejdou biskupové a další křesťané z celého světa a budou to reflektovat. Takže jdeme společně, nasloucháme si a snažíme se rozlišit další cestu, po které máme jít. No a když dneska uslyšíme, nebo tuto neděli uslyšíme evangelium, tak to je vlastně závěr Matoušova evangelia, kde Ježíš se loučí se svými učedníky, stoupá do nebe a dává jim tam příkaz. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy a křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A tady ten kontext, když to právě spojíme se slavností Nejsvětější Trojice a když to spojíme s tím, co tady čteme, tedy Ježíšovo pozvání, Ježíšův příkaz, abychom šli do celého světa a křtili ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, myslím, že nám to krásně naznačí, co se tedy má dít při té synodální cestě. Co teďka, jak se na to máme připravit, abychom potom od toho října tady opravdu vydali dobré plody a abychom se zapojili do celé církve od našich maličkých farností až potom do toho celku.
Ono totiž tady, když se snažíme o synodalitu, tak nám to ukazuje, že nejde o nějakou organizační záležitost. Teďka papež nechce, nebo církev, která tady nějak víc potrhuje toho, že máme být synodální, tak to nejde o to, zorganizujte se jinak. Ale všechno to vlastně vychází z Božího bytí. Jaký ten náš Bůh je? A my se mu máme nějakým podobným způsobem potom podobat. Takže, abych to shrnul, to propojení synodality, přípravy na ten synodální proces, dnešní slavnost a to evangelium, tak jsem si to dal do takových 4 kratoučkých bodů. To první je, poznávám Boha jako nejsvětější trojici. To znamená, poznávám Boha, že On je v synodě, On je bytí dohromady, bytí v naslouchání, bytí v dávání se, přijímání toho druhého. Náš Bůh je takový. Není to naše výmysl, není to organizační záležitost, je to záležitost bytí, protože náš Bůh je takový. My máme křtít ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Církev je společenství pokřtěných, tedy lidí, kteří jsou ponořeni do tohoto velikého tajemství bytí s, bytí dohromady, bytí společně. A to, že se do toho nořím, že křtem se nořím do tajemství Nejsvětější Trojice, má mě to proměňovat. Já už jsem Bohu podobný ve stvoření. My už máme na synodalitu všechno připraveno, na společnou cestu, na slouchání mám všechno připraveno tím, jak jsem stvořen. A ve křtu se to všechno obnovuje. V Ježíši Kristu se stávám součástí té veliké cesty, součástí toho, že společně jdeme a vrůstáme do života Nejsvětější Trojice a tedy získáváme podobný styl. Jsem schopný naslouchat druhým, sám sobě, nechat přes sebe promlouvat Božího Ducha a jsem pozorný, tak jako Nejsvětější Trojice, vnitřně pozorná k tomu, abych tedy žil skutečné společenství. Mít stejnou dynamiku, vzájemně si naslouchat. Třetí krok, Pán Ježíš říká, jděte do celého světa. Tedy posílá nás na cestu. Náš Bůh v tom životním stylu Nejsvětější Trojice, v tom bytí s, není uzavřen do sebe, ale je to Bůh vycházející. Podobným způsobem i církev je církví na cestě. Je to církví, která dál rozlišuje, hledá, je pozvána na tu cestu. Jděte do celého světa. To znamená, není to tak, že když jsem nořen do Nejsvětější Trojice, stávám se statickým, usedlým, odděluji se od světa, ale naopak. Spouští to ve mně dynamiku, kterou zase nacházím v Nejsvětější Trojici, dynamiku vycházení, dynamiku naslouchání druhým, hledání té ztracené ovečky. Jděte a když jdu do toho světa, jak se na něj mám dívat, dívejte se na ně, nebo styl, kterým komunikujete s těmi, ke kterými přicházíte, je ten synodální. To znamená, křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Uvádějte je do tohoto velikého tajemství. Možná, že je to pro nás jako církev skutečně veliká výzva. Nejde o to, jak se zorganizovat, jde o to, jak žít. Mít Boží životní styl. Styl společné cesty, naslouchání, doprovázení se. Všechno to vyplývá z toho, jakým je náš Bůh. A tímto se máme nějak snažit být mu tomu podobní, tím, že jsme pokřtění. Dává nám to také dynamiku k tomu, abychom tímto způsobem se vztahovali ke světu, šli ke světu, dívali se na svět právě touto dynamikou synodality. No a poslední, když s tím světem začneme komunikovat, tak se snažíme do toho ty ostatní uvádět. Jděte tedy a ke všem národům a křtěte ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého. Tak zdá se mi, že i toto obsahuje slavnost Nejsvětější Trojice k tomu názve. A ať tady vyrazíme na cestu. I nás Bůh zve, Ježíš zve, jděte.
Ale nejdeme jen tak nazdař Bůh, nebo nejdeme jen tak pro nic za nic. Jdeme s velikým posláním od trojičního Boha, abychom byli mu podobní a podobným stylem oslovovali dnešní svět. Ať nám k tomu Pán žehná.